Zdravíčko, dobří lidé, vítejte zpět u Let's Play na hru X-Men Origins Wolverine. Nebudeme to protahovat, jdeme rovnou pokračovat v příběhu. V takovým trošku nesmyslným příběhu, co se jako ve spojení s filmem týče, že jo, protože tam nebyly žádný roboti ani nic takovýhodle, ale... Tak proč ne, že jo, hra, já jsem zastánce toho, že hra by se měla lišit od filmu vždycky. No, tohle už jsme viděli, no, sorry, ono to nejde zrychlit, no, takže to necháme, ale tak ono to zase nebude tak dlouho trvat, ta ukázka. A možná ji stejně vystřihnu, protože možná nějaký autorský práva se ozvou, ale možná ne, tohle jako není žádný copyright, jo, možná na tuhle tu ukázku, kdy to je normální mluvení a není tam žádná akce, žádná hláška zapamatovatelná. Je tam jenom nějaký černý pán a my, jo, jako Wolverine, takže... No možná jako nálet tohohle toho borce, no, ale to... Já myslím, že většina ukázek není copyrightovaná. O, všechny jsme vykryli, tak to jsem pyšnej teď. Sakra, oni se tu spavnujou tyhle ty zmetci, malý. Počkej, ty jsme ještě neviděli tyhle ty. Cože je, co? Je! Já jsem zmrznul! Nej, to ne. Co mi dělá tenhle ten... Oh, tak krásně vykrývám, ne? Tenhle ten zmetek malý mě sere. Tak to nepomáhá, jak jsem si myslel. Vykrytí. Hele, zdraví! Já jsem si ho málem nevšiml. Je tu ještě něco, co můžu sebrat, jenom takhle to projdu, aby... Ne, já to nevidím, jak mám ten šestý smysl Logenu, tak nevidím právě, co mám dělat. Můžu na něj skočit? Nemůžu. Jo, můžu. A je. Ne, on mě chytí. To je zmetek. Oh. Dobře, mě stuknul, tak to ne, chlapče. Tyve, jak to, že mě zase chytili, mi dával pěstí předtím. Tyve, už mě docela začíná štvát, kámo, jo, bez urážky, ale já zkusím tohle. A teď ho zkusím, jo, jde normálně rozsekat, tak to jo, já myslím, že zase musím na něj skočit. Bude po mně ještě ta půlka těla, nebo co? No, a je to. Stačilo se rozduřit pořádně. Tak, teď radši nebudu mluvit. Můžete si oddechnout od mých keců. No, ten si opravdu věřil, tenhle ten černoch. Jako jo, on před chvilkou rozsekal tohodle zasraně velkého robota, jo, který střílel rakety. A on, jako černoch si opravdu myslí, že mu může vyhrožovat prostě pistolí. Jako, nejsem ani trošku rasista, ale to je neskutečně hloupý černoch, ten nejhloupější černoch, jakýho jsem kdy viděl. A musím to prostě takhle říct, jo, jako... Nezlobte se, ale je to prostě hloupý, jo. Tam by mohl být kdokoliv, Aziat, Běloch, prostě. Tam by mohl být nějaká celebrita a stejně by bylo hloupý prostě to, co on udělal, ten chlap. To... A já vás si tu trošku povodím. Trošku si tě pobodám. Sekačku na trávu. Trošku tady mixéru dáme. Zdá se mi to, nebo se mi zase snížila ta, jako nějaký rozlišení. Moment. To mám 1200, je furt stejný, ty vole, tak... Ještě tak divná kvalita, ne? Díky, zase kostičkovaný Wolverine. T-
Kde, co děláš? Já musím zase tohle něco. To snad ne. Kudy mám jít? Aha, ono mi to vede zase jinam, tak... Tak to jo, já myslím, že mám jít... Počkej, co? Kudy? Co je tady? Jo, tam jdu zase zpátky. Tak tudy. Jo, takže zpátky. Jo, dobrý. Já už jsem se vylekal, že musím kam jinam. Tak. No ale fakt je to jakoby divný, protože je zase kostičkovanej. Tyhle, teď to snad bylo lepší rozlišení, ne nějaký, nebo... Wood? Já vůbec teď nevím jako co udělat, aby... Už bys to samo hodilo do nějakého nižšího jakoby... No, to snad ne, tyhle. No nic, budu hrát dál, no jako... Za to já fakt nemůžu, ale... Bejvaly ty rysy ostřejší teda, co já si pamatuju. No máš to. Nebo spíš nemáš nohu. Je něco tamhle? Není, takže jdu pryč. A teď je to zase jako ostřejší, vidíte to? No normálně jako mi řekněte, co se to tu děje. Teď je zase Wolverine takový jakoby normálnější, je jako ty... Není prostě z pixelů tvořený, nebo je samozřejmě, ale vypadá to míň, jako vypadá to víc realisticky. Vidíte, teď je skoro úplně hladký. No, tak to je nějaký renonc tohle. Možná se to samo jako v nějakých pasážích přehodí jako na nižší kvalitu, aby to zůstalo jako pořád stejně rychlý. Takže by už byly hry takhle dobrý? To jsem jako u žádný hry jsem to ještě neviděl, ale je to klidně možný. Možná, že já jsem jenom takový negramotný. Pojď, tě. Já jednomu chci zlomit ruku, já jenom jestli si to ještě... Ano! Tak, pamatuju si to velmi dobře. No jestli tu furt portujou tady z těch... Hele, těmhle bych mohl dát sekačku na trávu. Oh. Ne, jsem dal jenom jednomu. Ježiš, to je zase tenhle. Já chci zuřivost. Já chci zuřivost, tyhle. Mě zase tenhle ten vysaje veškeru... teď si musím krejt. Ne, tak to ze mě vysál stejně. Vystřel po mně. Ne, nesaj mi tu energii, nebo spíš ty body. No, on mě vlastně může odrazit. Čupka jeden. Tyve, už ze mě zase saje ty body. Já chci zuřivost, anebo už teď to dělám normálně, protože teď, jo, teď už to nemá cenu, že jo, on už byl naťuknutej. A kam teď? Teď mám jít tamhle. Jo, tak dobrý. Tak tady to pokračuje. No, rovnou se beru psí známečky od pana psího vojáka. Co to je? Jo, to jsou zase tyhle! Si vole. Jsem zase nevěděl, co to je, najednou prostě šlápnul mina, ne? Už skáká, to je rychlejší, nemusím... Nemusím držet skoro žádný balanc. Prostě skáču a víte co. Tak. Takhle. Jedem nahoru. Nebo dolů. Podle toho, jak se vám líbí. To jsou duchové, nebo ne? Tak, kudy má teď? Teď nevím, jestli tohle? Ty, cože? Aha, já musím asi rychle teď. Ne, neskoč! Jo, hej, tak to bylo vochlup teda. To bylo teda opravdu vochlup. Ne, počkej, ale já jsem možná měl jít tamhle a tam by možná něco bylo, ne? No, možná ne, já na to kašlu. Nebudu se rozhodně vracet.
Tak, tomuhle teď dám mixer, takovej menší, aby si... Hej, kam to děláš? Hej, co je? Ho, tak toho jsem rozebral parádně, docela rychle bych řekl. Hej, další úroveň. Dostal jsem 5 zkušenostních bodů. No tak, se připojím k Horokvasu. Tady jsem něco viděl, to bylo vzadu. A myslím, že to bylo tělo tady někde. Aha, tamhle je Wolverinova figurka, už si pro tebe jdu. Om nom nom. Co pak mi otevřeš? O! Oh! Tak docela hodně bodů, ne, mi to dalo. A blbě, že prostě běží tak nějak retardovaně pomalu, ne? Prostě b. Počkej, teď tohle, tady. Tak, co teď? Já si pamatuju, že je to taková... Jakoby pasáž, kde musíte normálně ovládat tu jeho ruku. Nebo si to pletu s Deadpoolem. Počkej, já jdu špatně. Ale ne, tady určitě taky ovládáte takovou tu robotí ruku, ne? A musíte s ním prostě odstřelit nějaký věci. Nějaký překážky. No páni, to jsou detaily. Jo, to je ten... BFB. Ne, BFR. Big fucking robot. Nebojte se, na něm se proletíme. Za pár chvilek. Možná ale už ne v tomhle partu, ono. Pak havarujeme jakoby někde v poušti a... To asi ale už nebude v tomhle partu, ono to bude ještě chvilka než. Jo, a tenhle na nás bude útočit, myslím. Jako by nějak normálně, že jo, když kolem půjdem, tak myslím vypustí nějaký paprsky nebo tak. A je to taky docela taková hlína, no. Prostě on tu takhle stojí neaktivní, že jo, a najednou boom a... O. Bylo to tvoje srdce, co... Hej, what? Aha, energetický článek, už to nemám. Kreditní kartu? Tu mám! Energetický článek? Ten nemám! Kdyť... Jo, no tak... Je to tam správně, ne? To, tak... No tak proč? Ovládání teleportu. Tak, seberu zdravíčko. Ať slouží. No a... Já už myslím, že mě to nechce vrátit. Tak. Tak. Teď bez dvojsmyslu... Bez dvojsmyslu zasunem. Cože? Aha, já musím někam dát tu jeho ruku. Nebo, no, jakoby... Počkej, já teď nevím, co mám dělat. Aha, já to musím dát sem. Počkej, co? Počkej, kam mě to hodilo? Jo, správně. Já musím jít sem a aktivovat dopravník. Jo, jasně, já ho musím přesunout celýho. No, jasně. Já jsem byl takový trošku trouba. No tak to, na to nemusí být celá ukázka, ne? To můžu jako dělat... I když... Jako, nevím, proč to hodili do ukázky. Nevím, jako proč na to je zrovna ukázka. Jakoby si nemohl Wolverine vyšplhat na tohle, že jo? Na to, na ten přepravník těch trans... Těch teleportů. A prostě přejít na druhou stranu. Ne, ty musíš... Jsi fajnovka, že jo? Ty musíš... Jak to máš naskriptovaný, prostě zpátky na teleport, teď přes most, rozkaz pane. Tak, máme tu něco? Hej, co to je? To se něco skládá? Tak, tady nic není asi. Kontrolní bod, to je dobře. Co je tady? Uh-oh. Jo, já vím, to z mý strany je to hloupost, to co jsem teď udělal, sorry. A, musím utéct před vlnou mrazu. A pěkně všechno vychýlit, správně. A ještě na ní skočím? Ne, bohužel. Nepovedlo se, takže... A, sokry, jsou nějaký nadopovaný, tyhle ty jsou nějaký natuněný moc. Hej, já jsem ho do něj hodil, jsem dobrý. Fuck, rychle pryč.
rychle, uteč před mrazem. A teď na něj skoč. A už to nestih. No asi málo kdy na něj stihnu skočit, no jak tak koukám. Tyve, zase jsem to nestih, tak nevím při jakých příležitostech bych na něj měl skočit. Tyve, jak to když pouštěl rakety, tak jak to, že se na mě soustředil, je byl dej nebo co? A sakra, vlna mrazu? No možná když dělá tu vlnu mrazu, no tak bych to mohl zkusit. A teď budu vyklonit jeho rakety přímo do něj. Je tu nějaký bonus, který bych mohl sebrat jen tak jako náhodou, víte co? Mohl by tu být nějaký jakoby skrytej, nějaký zašitej. Ne, jakmile vás trefí jedna, tak nemáte šanci vyklonit ty ostatní. Tak, co vlnu mrazu? Hej, tej. Tak pozdě. Hej, vlna mrazu. Tak na něj zkusím skočit. Ne, on se vždycky zvedne. Tak nechápu, proč je tu ta funkce, že na něj můžu skočit. Tak ho jdu ubít pěstma normálně, ale souboj, že jo, víš co. Hej. Mám ti do držky, jo. Jestli se poslechneš, tak dostaneš do držky. Tak, teď ještě, no tak, ještě půlka jeho těla vlastně, tak. No, a je to. Já nevím, proč jsem to nedělal rovnou, tohle, jsem si akorát zbytečně prodloužil hru. Hela, hop, seš mrtvej. No, skoč, tak. Hej, já myslím, že jsem to přeskočil. Tak tebe nabodnu. Tyve. Tak, jeden. Robota jsem nabod, toho to asi hodně bolelo do toho žaludku. Tady byl myslím nějaký bonus, ne? No se asi pletu, ale nějak mi to tu připadá takový divný, jakoby že by tu mohl být nějaký bonus. No, cože, jak ho začal boxovat, to se ani nikdy nepovedlo. Tak, umři. Mám si, že ještě živý. A co teď? Tady něco bylo, nějaký bonus, nebo proč mám takhle tu kameru divně? Kam jdu? No sem. Můžu se to musí otevřít, ne nějak. No jako jít tam, tak to je jasný, ale... Ale kudy? No možná je takhle ta kamera schválně, že musím skočit na ten jeřáb? Já nevím. Já vůbec nevím, co mám dělat, sorry. Se musím trošku... zorientovat. To byl blbost. Hej, teď jsem trošku... Aha, on je tady ještě jeden pán na vyholení. A teď tam asi můžu. Oho. You don't say. Pokud nepokosíš všechny nepřátelé, nemáš šanci projít. A opět se setkáváme s tímhle pašákem. Hej, kam mi to jede? No, díky. Jako co mám teď dělat? No, on to přijede zpátky. No a to je, tak to je pěkně debilní tohle. Jak prostě, Ut! No jedem dál. Počkej, to mě přiveze zase zpátky, ne? Jo, ne, to mě přiveze tady. Šebříčku. Tak, mutageníčku. Vitalita, zvyšuje maximum zdraví. Mutagen. Nechci maximum zdraví, pod mi stačí zkušenosti. Tak, psí voják. Kudycky, díky pane. Kudy. Aha, tady. Abych potřeboval levou úroveň vejš, pokud by to šlo.
pokud byste mohl, drahý pane. No tak, jo, to určitě tady vyráběli jenom za účelem zábavního parku, ne? Prostě pro vědce. Naskoč si a jedeme. A hlavně nespadni. Jako, na rovinu, jo, kdo by prostě nechtěl pracovat tady v té továrně na tohohle extra obřího robota, se kterým můžete dělat třetí světovou. Kdo by tu nechtěl žít, jo, prostě máte tu jezdící platformy, jo. Pohoda. Pohodový život máte tady. Logika prostě hlavních padouchů. Což jo. Mostíky? Teď budeme si nějaká zrada, že on jako nějak povstane a bude nás chtít sejmout, nebo... Nebo ne? Já jsem to trošku pletu s Deadpoolem, tam jsem používal jakoby jeho ruce na ničení, ale... Tam byly taky podobný jako vidle roboti. Se jmenoval nějak sentinelové, jakoby ochránci, ale... No, že by Afrika. No, můžu nahrávat tak 16 minut, takže možná víc. Takže tady to ukončím, až doběhne ukázka. Damn it, Logan. Do you even know what your mission is here? She's interfering with a mission critical aspect of this operation. Yeah, I'm flagging the play on wholesale murder. Take her out, Captain. That's an order. Sir, she's down. I'm disappointed, Logan. Wraith, tie her up. Logan, there's one more emitter to take down. Think you can handle that? Sir? Yes, sir. Jo, šéfům se nevzdoruje. Tak, teď počkám, až budu ve hře a pak to utnu. No tak, nahráváš dlouho. Což je takový černobílý. To se jako snad získá barvě, ne? No už, pomalu to jde. Takže, ano, vážení diváci, tady se s vámi loučím a... U dalšího partu X-Men Origins Wolverine se mějte. Čau.